Ještě než Samsung představí svou vlajkovou řadu, je ve světě telefonů nezvyklý klid. Podíváme se dneska ale třeba na prodejní čísla z minulého roku. Ukážeme si AirTag pro šmírování a největší powerbanku. Vítejte u MNews. Partnerem pořadu je mobil pohotovost se svojí službou Koupíš, Prodáš, Splácíš rozdíl. Končí den a my se konečně dostáváme k zajímavým statistikám schrnujícím celý uplynulý rok. A i přes pandemii. Narušení dodavatelského řetězce nebo nedostatek komponent se mobilním telefonům dařilo. Dle společnosti Canalys bylo vyexpedováno 1,35 miliardy zařízení, což představuje 7% růst oproti roku 2020. Na první pozici mezi výrobci se stále drží Samsung s 20% tržním podílem. Za ním je Apple a na třetí pozici Xiaomi s 28% růstem. Celou tabulku najdete u nás na webu. Vypadá to, že Apple se svými chytrými tagy bude mít ještě těžkou hlavu. Ty se sice hodí pro hledání ztracených klíčů, ale lidé s nimi už třeba hledají svá auta nebo nahání zloděje. A co se hodí k dopadení zlodějů, je stejně tak schopné při špehování a stalkingu. Obzvlášť, když se na internetu objevily ke koupi upravené verze AirTagů, třeba s odpojeným reproduktorem, aby na sebe nemohl upozornit. A jelikož lidská vynalézavost nezná mezí, asi o nich ještě uslyšíme. YouTuber Handy Gang z Hongkongu se rozhodl sestrojit vlastní obří powerbanku. Ty běžně prodávané se pohybují od 5 do 20 tisíc mAh. Jakou kapacitu máte jeho? 27 milionů, tedy 27 kAh. A nešetří ani na portech, kterých nainstaloval rovnou 60. O snadné přenositelnosti sice nemůže být úplně řeč, ale pokud si potřebujete třeba na pláži napájet televizi, vařič a k tomu automatickou pračku, určitě přijde vhod. Od začátku pandemie uživatelé iPhoneů volali po jedné zásadní funkci, aby mohli otevřít telefon i v roušce. To částečně fungovalo již v minulém roce, pokud zároveň používáte Apple Watch. Pokud ne, potěší vás verze iOS 15.4, která tuto možnost odemkne všem. Ta je právě v betě a do pár týdnů by měla být dostupná. Navíc je nová možnost poměrně rychlá a umožňuje i ověření pro placení telefonem. Odemčení funguje i v kombinaci roušky a dioptrických brýlí. Se slunečními ale budete mít smůlu. Dnešní díl byl trochu uvolněnější, ale příště bychom se měli podívat na nové Samsungy. A pokud se o nich chcete dozvědět co nejdříve, určitě sledujte mobilenet.cz. Pixel 6 je rozhodně jedním z nejzajímavějších telefonů poslední doby. A my pro vás máme jeho recenzi. A pokud vás zajímá, jak asi budou vypadat ty Samsungy S22, dejte si minulý díl MNews. A já se na vás budu těšit zase za týden.